Když jsem si připravoval ten dnešní příspěvek, tak jsem si říkal, jak začít. Jak začít tak, aby to neznělo úplně příliš pyšně na začátek. No, nedá se nic dělat, musím konstatovat, že jsem měl pravdu. A měl jsem pravdu, když jsem zhruba před půl rokem na Dnech antikapitalismu mluvil o tom, že otázka těch nových levicových stran, ta debata o nich, je otázka strategické důležitosti. Po 6 měsících v Řecku vidíme, že se to naplnilo. V českých médiích se o Syrize říká, že to je extrémní levice. A o Tsiprasovi se mluví jako o ultralevičákovi, bývalém komunistovi, radikálovi a tak dále. A ekonomický program Syrizy je prý nerealistický, strana před volbami naslibovala hory doly a teď spáče nad výdělkem. A nejčastěji jsou Syrize vytýkána, kromě samozřejmě toho požadavku na odpuštění dluhu, ty ekonomické opatření, jako zvrátit veškeré škrty, které byly realizovány za posledních 5 let, a jejich příkladem může být třeba navrácení minimální mzdy zpátky na úroveň 750 euro. No, příklad z Řecka jeden, Kostas Pitas, což je tajemník odborového svazu pracovníků na ministerstvech, tak popisuje tu situaci na jejich pracovišti, tak jak v těch posledních letech probíhala. Mnoha lidem říká, tu škrtli mzdy o 35%. Já jako inženýr jsem dokonce přišel o 48% mzdy. To je asi taková jako materiální realita těch úsporných opatření. To znamená, ten požadavek na navrácení zpátky té mzdy je naprosto v pořádku. Jiný příklad takzvaného nerealistického postupu bychom mohli najít v těch výsměších, které jsou adresovány do těch oblastí programu Syrizy, ve kterých chce poskytnout nezaměstnaným, bezdomovcům a nízkopříjmovým skupinám obyvatel zdravotní péči zdarma a pro všechny tyto skupiny taky potravinovou pomoc. No, zajímavé je, že v 21. století tady máme zemi, která je součástí EU a dokonce eurozóny, kde musí vláda masivně poskytovat potravinovou pomoc. Že není problém samozřejmě v Řecích, ale je problém v těch úsporných opatřeních, které dovedly Řecko až do téhle situace. A dokonce poslední zpráva Evropské komise říká, že ta situace za těch posledních pár let, od roku 8 do roku 13, vedla k tomu, že počet lidí, kteří trpí nedostatkem základních potřeb, základního zboží, se zdvojnásobil, to znamená, že tím nedostatkem dneska trpí každý pátý občan Řecka. A naposledy, abych nebyl podezřívan z neobjektivity, tak jsem si vybral Financial Times, což jistě nejsou ani socialistické, ani levicové noviny. A v nich se uvádí, že kdyby mělo Řecko zvládnout obsluhovat svůj dluh, tak by muselo přejít na polootrokářskou ekonomiku. Ta úsporná opatření neznamenala jenom masivní útok na životní úroveň řeckých občanů a na jejich důstojnost, ale paradoxně vedla i k věci, kterou už Katka ve svém úvodu zmínila. A to, že narušila tu klientelistickou strukturu těch dvou největších stran PASOKu, Řecké sociální demokracie, a Nové demokracie, takové řecké ODS. Díky škrtům přišly tyto dvě strany o možnost pro své tradiční podporovatele zajišťovat různá teplá místa v různých ministerstvech, státních organizacích a tak dále. A protože jejich podporovatele většinou těm stranám nepojil nic jiného než toto mateřské materiální pouto, to znamená těch různých postů a různých státních zakázek, tak se to odrazilo v masivním propadu podpory těchto dvou stran. Úplně nejhůř na tom byl samozřejmě PASOK, který před krizí to byla strana, která měla podporu 40%, a dneska se potácí kolem 4%. Naopak Syriza, která tehdy, předtím okolo toho roku 2008, měla podporu někde kolem 3-4%, je dneska na 630%. Bohužel ten útok na ty staré elity tohoto zkorumpovaného klientelistického systému a se ozývá i z druhé temné strany, a to je ze strany krajní pravice, zejména tedy ze strany Zlatého úsvitu. Tak či tak, ta kartelová politika se ukázala jako neživotaschopná a taková, která byla masivně odmítnuta právě tím posledními volbami. Nicméně k ničemu takovému by nedošlo, kdyby Řecko, kromě těch masivních útoků zhora,
nezažilo taky masivní odpor zdola. A ta dynamika těch protestů začala nejpozději na konci roku 2008, kdy byl policií zastřelen mladý středoškolský student Alexander Grigolopoulos, a jeho vražda vlastně způsobila první vlnu riotů, které vpluly velmi plynně do protestů proti těm první vlně škatků. Od té doby proběhlo 32 generálních stávek, stovky menších stávek, okupace nejrůznějších náměstí a nepočítaně studentských protestů a okupace univerzitních a jiných budov. Podpora Syrizy od té doby začala zásadně stoupat. Očekávání, která jsou vložena do Syrizy, jsou samozřejmě veliká. A nejenom na té domácí scéně, ale i na té evropské. A první chladnou sprchou ale těle těch nadějí bylo samozřejmě to, co Kateřina zmínila, to bylo vytvoření koalice se stranou nezávislí Řekové. Krom toho, co už zmínila ve svém příspěvku, tak je třeba připomenout, že kromě KKE, kromě komunistické strany Řecka, vlastně a nezávislí Řeků, není v současném řeckém parlamentu strana, která by byla otevřeně a jasně proti všem memorandum, celém tom souboru těch balíků, které byly dohodnuty s trojkou. Takže Syriza, její manévrovací prostor je, řekněme, velmi omezený. Ta strana nezávislé Řekové, kromě toho, že má ty stavební lobbysty za sebou, tak má za sebou také stavaře lodí, už zmíněnou silnou vazbu na pravoslavnou církev a taky, a to je velmi pikantní, dobré vztahy s armádou. A v takových neformálních debatách a trochu žartem se říká, že díky této alianci, mezalianci, řekněme, byl odvrácen vojenský převrat v Řecku o půl roku. Mimochodem, ministr za nezávislé Řeky a vlastně jediný ministr za nezávislé Řeky a dostal ministerstvo obrany. Jak se tady může Syriza dneska chovat? Ona bude mít s Anelem, což je zkrátka tedy pro nezávislé Řeky, určitě společný odpor proti všem memorandum, proti politice trojky a těm úsporným škrtům. Na druhé straně se jí tady, i díky tomu velkému sociálnímu tlaku, otevírá prostor tlačit na KKE, aby ta, aspoň tam, kde se tomu nelze vyhnout, podpořila ad hoc opatření, která nemůže být nikdy podpořena právě Anelem, ale mohla by ad hoc koalici nebo hlasování v parlamentu být podpořena právě koalicí Syriza KKL. Ten společenský tlak už donutil některé představitele komunistické strany k tomu, aby se vyjádřili v tom smyslu, že když budou nějaká progresivní opatření předložená Syrizu, takže je podpoří. Bohužel KKE do dneška drží politiku, kterou bychom historicky mohli najít u komunistických stran v období před nástupem nacismu v Německu, a to je prostě politika odhalování takzvané stran sociální zrady, to znamená, že v žádném případě není možné spolupracovat s nikým, kde je aspoň trošku napravo od nás. Je to politika, která vlastně dřív se překládala tak, že prvně nastoupí v Německu. Prvně nastoupí Hitler k moci, zdiskredituje se a pak nastoupíme my jakožto komunisté. Dneska v Řecku bychom to přeložili, že nejprve nastoupí Zlatý úsvit a pak KKE to konečně vyhraje. Víme z Německa, jaké tragické důsledky tato politika měla. A bohužel z nějakých specifických důvodů, které jsou asi způsobeny podnebím v Řecku, není tato zkušenost jaksi schopná proniknout do myslí vedoucích představitelů KKE. Tak, a nicméně, kromě složité téhleté politické nebo parlamentní situace, tady vystává ještě jedna, mnohem možná zajímavější otázka. Syriza je totiž určitě odpovědí na ta úsporná opatření a na bezprostřední potřebu Řeků řešit jejich strašnou sociální situaci. No, nezaměstnanost a to, že během těch úsporných opatření ekonomika se smaskla o jednu čtvrtinu, což je v podstatě válečný stav, takže Syriza je odpověď bezprostředně na tohle. Není to určitě nějaká strana, která by vyhlásila válku kapitalismu, ale otázka je, jaký vztah bude mít vláda Syrizy k různým sociálním hnutím. Protože
jsou dvě možnosti. Buď ty akomodační tlaky, ty tlaky na to přizpůsobení, povedou nakonec Syrizou k většímu či menšímu opuštění jeho programu a v podstatě nějaké nové vlně desiluzí, anebo je zde druhá možnost, že opatření, která Syriza bude dělat, ať už to bude vyjednávání s trojkou, které bude nějak úspěšné, nebo i další progresivní zákony, mohou pomoci vydláždit cestu mnohem radikálnějším sociálním změnám. Vezmeme si příklady. Ta atmosféra, která se teď rodí kolem Syrizy, nebo která je kolem Syrizy, vlastně trošku připomíná tím nadšením a tou nadějí to, co bylo kolem Baracka Obamy při jeho prvním funkčním období, bylo porazován, taky ano, všichni známe to heslo, že naděje, yes we can, a tak. Podobá se to vlastně heslu Syrizy, Syriza taky kandidoval s heslem naděje na cestě. Naděje na cestě. Tak. Ale zatímco ta Obamová politika v tom prvním, než kvůli v tom druhém období, vlastně dodala trošku sociálního rozměru v tom, že zavedla nějakou jakouž zdravotní péči, tak v žádném případě neudělal to, co udělal jiný americký prezident, a to byl Theodore Roosevelt v tom novém údělu, svým velkém reformním programu. Protože nový úděl, jakkoliv to byla reformistická politika, která neměla za cíl určitě spadnout jako kapitalismus, a to ale se od amerického prezidenta čekat nemůžeme, ale byla to politika, která například dala odborářům právo na kolektivní vyjednávání, což následně vedlo k tomu, že se rozvinulo velmi silné hnutí třeba okupaci různých továren, a vedlo to k vzniku několika velmi mocných a vlivných organizací a tak dále a tak dále. Příkladem, to je ten druhý příklad té progresivní části, to znamená tady nějakou Obamu, který měl taky naději, ale vlastně nedokázali materializovat nic progresivního, aniž bychom třeba uvažovali, než bych chtěl, ale byť třeba jakoby vedlejší produkt. A na druhé straně teda tady máme Roosevelta, který, ačkoliv sám určitě nechtěl, nebyl žádným antikapitalistou, tak přece jenom jeho praktická politika vedla k tomu, že vznikaly sociální iniciativy, které byly mnohem progresivnější, než by byla vůbec Rooseveltova politika, kterýkoliv možná. Tak, stejně tak Syriza může díky podpoře družstev, různé formy participace vytvořit hnutí, které bude stejně progresivní a může dát přenést ten horizont, to je sociální imaginace a toho, co je možného, vlastně mnohem dál, než si dneska dovedeme představit. A bude to potřeba, protože, jak už jsem říkal, ten akumulační tlak na Syrizu bude velmi velký. Koalice s nezávislými řeky pro některé znamená velký ústupek. Zítra začnou jednání s trojkou a nevíme, jak budou pokračovat, co bude prostě potřeba připustit nebo čeho se bude třeba vzdát. Zároveň samozřejmě ta existence Syrizy, která konec konců částečně vyrostla ze sociálních hnutí, znamená, že mnoho lidí ze sociálních hnutí se najednou stane státními úředníky, funkcionáři. A ten tlak na to začít ty věci místo toho dělat je aktivisticky, to znamená snažit se mobilizovat ty lidi a dělat to, jak si zdola, řešit je pomocí státního aparátu, bude veliký, protože najednou tam ten aparát bude. Každý, kdo někdy byl aktivistou, tak dobře ví, jak v některých situacích aparát strašně chybí. Být někoho, kdo by dokázal zařídit všechny ty věci, abyste jenom přišli a rozdali ty letáky, mohli zase odejít. Tak něco takového by se určitě hodilo. Takže silné hnutí, které dneska čekalo v Řecku do velké míry na výsledek řeckých voleb, teď bude mít před sebou několik důležitých úkolů. Za prvé musí nějak vstřebat fakt, že Syriza už nebude opoziční stranou, ale bude vládní stranou. Bude zde určitě napětí mezi tím, jak moc a protestovat nebo neprotestovat proti v úvozovkách svojí vládě. Nicméně pozitivní je například to, že Syriza nechala odstranit bariéry, které byly instalovány před parlamentem,
Takže je to jakýsi otevřená nabídka, že pokud někdo přijde demonstrovat, tak může dojít až do brány parlamentu, což doteď nebylo možné. A zároveň na té evropské úrovni je to velmi mohutný impuls pro ten evropský nový úděl, který Syriza začala připravovat v spolupráci s Evropskou levicí a který by se měl stát tím alternativním evropským programem proti politice austerity, proti politice těžkrtů. A jehož těmi nosnými představiteli nejenom že je Janis Varoufakis, ale jsou i další ekonomové. Mimochodem, někteří nově zvolení právě do řeckého parlamentu, případně působící na jiných evropských institucích. Takže zde vidíme velké hnutí, které je progresivní v tom smyslu, že se jasně staví na odpor proti politice škrtů. Je to zároveň hnutí, které bude potřebovat masivní podporu z dola v Řecku, ale pokud možno i jinde. Mimochodem, někteří Řekové, když se jich ptali na to, jak můžeme, jak se dá tady z Evropy pomoci Syrize při naplňování jeho programu, tak ta odpověď byla jednoduchá. No, prostě stávkujte proti vlastní vláda. To je ten hlavní cíl, který nám pomůže, protože vaše vlády jsou vlády, které prosazují úsporná opatření nejenom ve vaší zemi, ale i na evropské politice. Takže si myslím, že když začal tak jako neskromně tím, jak jsem měl pravdu, tak zároveň tady existuje pořád ta velká výzva toho, jak tenhle ten střed dopadne. Jestli se podaří udržet minimálně progresivní postup, to znamená odbourávání těch nejhorších neoliberálních reform, a v rámci toho budování nějaké další radikálnější sociální alternativy, nejenom v Řecku, ale taky v těch jednotlivých členských zemích. Tak, děkuji za pozornost.